Luci, včera mi došla taková jedna pěkná zpráva od naší jedné zákaznice. Co tam píše? Píše, krásné odpoledne, dneska jsme měli moc fajn poradu. Dle mého názoru nejlepší, co jsem kdy zažila. A k tomu přišla ještě moc fajn karta. Chci vám jenom říct díky za to, co děláte, ať se vám daří a přeju pěkný zbytek dne. To je moc pěkný. Hezký, že vlastně ten člověk napíše, když ani nemusí a chce ti dát nějakou zpětnou vazbu. A napsala, co jí přišlo za kartu? Napsala, já jsem se taky doptával, zajímalo mě to. A byla to karta, jaké mám největší přání a takový ten dovětek a jaké další, jaké další. Ale proč si myslíš, že díky tomuhle ta porada vlastně byla lepší, že vlastně ten člověk měl potřebu napsat tu zprávu? Myslím si, že je ta odpověď na to velmi jednoduchá. Udělala to jinak. Vzala jiný nástroj, nebylo to jenom o výsledcích, o nějakých číslech, ale bylo to o těch lidech. Přesně bylo tak. To o nich. Že vlastně vystoupit z té role toho předavače informací, kdy během často krátké i porady musím předat maximum informací, ale vlastně už se nezajímám o ty lidi a nedávám prostor jim zářit. Tak najednou udělat to jinak, jak popisuješ, může být ta cesta. Protože když buduju ty pevné vztahy a zajímám se o ty lidi a i z toho soukromého okruhu, tak věřím tomu, že potom se mi daleko líp vedou a daleko líp se mi s nimi funguje. Věřím tomu, že to lze krásně využít například i na školních, takové to úvodní kolečko, kdy se představuje s těma lidma trošku jinak, anebo možná formou takového toho individuálního rozhovoru nějaké jedničky, kde nezačínám tím, Lucko, máš splněný ten plán, jak jsem kvartál splnila, ale začnu tím, hele, jaká je nějaká otázka, kterou si vytáhnu z toho balíčku a pozoruju ty reakce toho člověka, vlastně jak se u toho cítí a tím ho jako poznávám. Napadá ti možná i nějaká další jako situace, kdy se dají ty karty využít, leč nejsou úplně přímo pracovní, jsou takové jako vlastně široké? Napadá mě onboarding. To znamená, když mi do týmu přijde nový člověk a já potřebuji, aby velmi rychle začal fungovat, aby velmi rychle měl důvěru nejen ve mě, ale v celý tým, tak na to jsou karty skvělý, protože přesně otevírají se stejné než pracovní stránky. A čím víc toho o tom daném kolegovi dozvím, tak tím víc mu můžu důvěřovat. Je to za mě i fajn na takový ten koučovací přístup pro manažery, kde samozřejmě nemůžeme chtít, aby každý manažer byl koučem, ale naučit se klást správné otázky a vlastně jako naslouchat, tak to je ten koučovací přístup. A tohle je jako krásný nástroj pro to, jak se to postupně a nějakou nenásilnou formou učit a vlastně to učit i ten tým, aby se na to jako zvykl, protože to pro někoho může být prostě jako nové. Luci, jaké máš ty možná zkušenosti s těma kartama, používáš je vůbec? Zeptám se. Jo, velmi ráda je vytahuju náhodně, to znamená, když to ty lidi jako nečekají a v situacích, kdy třeba ta konverzace možná trošku drhne nebo je taková plytká tak na tohle na rozbití takové té atmosféry, která tak nějak jako stagnuje, ale jsou skvělí i do toho jako přátelského či rodinného prostředí. Skvělý je, že se vlezou do kabelky, do baťohu, kamkoliv a můžu vzít kamkoliv a fakt zpestřit tím nějakou chvíli s přáteli, jednou za zaměstnanci, s kolegy, je to úplně vlastně jako jedno. Já jsem si tady, Martě, na tebe jednu kartu vytáhla. Děkuju moc. A zajímalo by mě, jaká emoce je pro tebe nejtěžší na zpracování? To téma emocí, to je velké téma. A vždycky hezké, jak ty otázky jsou vlastně jednoduché, ale zároveň jako těžké, protože člověk musí začít přemýšlet a on to někdy jako bolí, že? Tak jaká emoce pro mě nejtěžší na zpracování? Asi myslím, že první, co mě tam do té hlavy jede, je nějaká jako lítost vůči třeba lidem, co se nemají dobře, nebo mají nějaké jako znevýhodnění, tak taková ta, je mi to vždycky jako těžko a je mi z toho smutno, že někdo prostě ten život má mnohem těžší než třeba já. No a když ta emoce u tebe probíhá, tak co ti pomáhá jí zpracovat? Ale pro mě pomáhá jako to přerámování té situace, to znamená směřování té pozornosti někam jako jinam a zvědomuji si jako nějakou vděčnost toho, co jako vlastně já mám, takže to otáčím na nějaký růstový myšlení. Ještě mě napadá, stalo se ti někdy, že by někdo odmítl s těma kartama pracovat, hrát si? To se mi asi nestalo. Stalo se mi to, že člověk nechtěl tu hlavu pustit někam dál a ty otázky, ty odpovědi byly takové vlastně povrchové a nechtěl z nějakého důvodu jít dál. A což je v pořádku, chápu, že to nemusí být člověk nachystaný a proto je potřeba s citem, s tím jako nějak začínat a mít nějaký zdravý selský rozum. Ale kolik vlastně otázek v té krabičce najdeme? Kolik jich tam vlastně je, Luci? Máme jich tam 49 a doporučujeme vždycky vytáhnout 1 až 2.
máme velkou zkušenost s tím, že si tam lidi vždycky vytáhnou to, který to téma s nimi rezonuje a je pak zajímavý sledovat jejich reakci na to. Přesně tak, jako takové ty náhody, které většinou moc jako neexistují, takže tam to krásně funguje a nejen u těch našich karet, ale i u nějakých jiných. Pokud byste chtěli tyhle karty pro vás nebo k vám do firmy, tak je možné je využívat pro vaše manažery, je možné je vlastně poskytnout všem vašim zaměstnancům a budovat právě jako ten hodnotový leadership, podporovat tu komunikaci a vlastně vzájemné jako naslouchání, aby tam vznikla ta příjemná atmosféra, kterou vlastně v těch firmách potřebujeme mít. Posíláme vám odkaz na náš web, kde můžete prozkoumat veškeré věci ohledně karet, ještě se na ně z detailu podívat, jak vypadají. A pokud budete chtít, tak vám tam můžeme přidat i vaše logo. A to se vyplatí. Ukážu vám teďka ty karty zblízka. Tak jo, to je za nás všechno. Děkujeme za pozornost, těšíme se na vaši návštěvu na našem webu. Tam nejsou jenom karty, ale i nějaké zajímavé články, které vás můžou obohatit. A pokud vás bude cokoliv zajímat, mě pište nebo volejte, budeme se na vás těšit.